Dobrý den, my se nacházíme v jednací místnosti společnosti Fastkovo Šrot Milesko, která připravila pro svoje hasičské sbory nebo pro sbory v Jihočeském kraji už 10. roční soutěže ve sběru železného šrotu. A my tady máme zástupkyni jednatelku firmy Markétu Štrubínskou. Dobrý den. Dobrý den. Ale pak byly mezi oceněnými sbory i sbory hasičů z Opařan a ze Záhoří, kteří se účastnili nebo pomáhali při zásahu požáru na Jeteticku, který v sobotu vypukl tady nedaleko Milevska, protože se nacházíme v Milevsku. A zástupci těchto sborů jsou tady. Je to Luděk Kratochvíl z Opařanského sboru, Luděk Kluča ze Záhoří. To jste chtěli využít nejenom proto, že abyste si přeznali ceny, které pro vás připravila společnost FAST, ale chtěli jsme se zeptat i na nějaké dojmy z hašení toho požáru, protože to byla velká událost a byl to obtížný výkon. Tak jsem se chtěla zeptat, jaké to je, když vám čas zvoní telefon a poslou vás k taková hodně, tak jsem třeba u vás. Tak pro nás asi všechny, domluvíme si, že je to denní práce. My to nerozlišíme, prostě to jsou telefon a jdeme. Máme to takový důvodovědnost. Víme práce a zároveň tím hasit. Máte nebo? V podstatě to jsme ne telefon a ještě než se stačí operátor dát, nebo ten dispečink, než se stačí povídat, tak už jsme na cestě do Osečárny. A za jak dlouho to zvládnete? Máme zákona danej asi 8 minut od vyhlášení příplatu, že bychom měli opustit stanici. Za loňský rok, jestli se nepletu, tak jsme měli průměrný čas výjezdu asi 3 minuty 14. Takže máte ještě rezervu, jste tam měli. Máme, no většinou jsme tam říkali, že oni to mají zase většinou, když jedeme na tu stranu na Polskou v Záhoří, oni to mají o kusíček dál, prostě to mají jedných mašiny. A tenhle požár vlastně podle údajů, které jste zveřejnili hasiči, začal požár na poli a rozšiřoval se až do lesu. Jak to tam probíhalo, nebo jak to vůbec vypadalo, protože jste tam byli osobně, osobně jste se účastnili, bylo to hodně těžké. Bylo, protože tam byly opocení a bylo to všechno zavřené. Takže vlastně jsem musel požádat majitele Schwarzenberka, aby povolil vlastně jest do toho. A jim musel otevřít vrata, bylo těch opocené. Takže znamená to, že i to bylo nějaké zdržení při tom našem? Určitě. Není možno, že byste se bez jakéhokoliv dotazování sebrali, rozstřihali? Je to soukromý majitel. Takže musíte brát tohle fotbal. A jak to probíhalo teda dál, když jste se dostali do té hory? Pak už jenom se jezdilo, stříkalo hasilo, jezdilo se pro obě dětic. No, pořád to bylo. Vy jste říkali, že ve vašem sboru byla i žena, která se účastnila toho hašení. Jaké to bylo pro ní, protože ona tady s námi momentálně není, ale asi to taky není jen tak sranda, aby se žena vydala do pořádčky a tam hasila. Měli výhodu právě v tu sobotu, když nám pískli ten poplach. Tak jsme byli všichni na takové události, byl to 21. ročník hejbalovýho turnaje v Záhoří, pořád nejtro, hasiči dorovský, takže jsme tam byli vlastně všichni po hromadě, hasičský auto tam bylo s náma, takže my jsme byli vlastně připraveni okamžitě k výjezdu jenom se hodit. Takže když jsme tam byli a kdo mohl, tak jsme naskákali do aut a jeli jsme prostě a kačka jela s námi jako ke svýmu prvnímu, historicky prvnímu zásahu. No až potom chodila po lese po těch pasekách a rvala za sebou ty hadice, tak už tam taky odsakovala trošku a povídala, že si svůj první zásah jako představovala úplně jinak. Že si myslela, že to bude takový nějaký, někde nějaký větve od chvíce, nebo taková nějaká drobnější technická pomoc a najednou se dostala do takového masakru, kde vám to hoří před váma, za váma, uhasíte jedno požářiště a ono to funkne větřiče do toho a přes koruny to přeskočí o 50 metrů vedle a máte najednou mohy za zrady. Takže se bojíte i o život asi, no. Je to obecně známá věc, ale... Je to nebezpečné. Ten člověk musí mít respekt z toho nějakého. Nesmí tady bez hlavy, musí mít nějakou zábranu. Takže on by měl zábranu a respekt a nemůže být. Nemůže spanikařit, nebo spane se to taky někdy, že jo? Ne. Asi ne, ale... Já vždycky říkám to, že velitel toho výjezdu, který to má na starosti, s těma lidma jede a bude se s těma vrátit. Někdy se to taky nepovede, je to smůla, ale proto já všem říkám, že velitel je zodpovědný za to lidi. A měli jsme pomáhat a musíme
vrátit. Takže zase jsme zodpovědní těm manželkám. Takže vaše práce, jak jsme se přesvědčili, určitě je velice důležitá, ale řekněte mi ještě, jak dlouho třeba můžete být u toho zásahu, protože vidím, že se ty hasiči střídali, protože ten požár trval v podstatě po celý víkend, takže to asi nemohla asi jedna jednotka, protože tam byly jednotky až z Plzeňska, od Benešovska, po Šumavu. Jak dlouho může jeden člověk nebo jedna jednotka být a po jaké době se střídáte? Jako, bylo by být asi jako je to v práci. Jo, je to zhruba, já nevím, těch 8-9 hodin, jo, měl by být nárok na odpočinek, ale zase samozřejmě ta situace někdy to prostě zamíchá nějak jináč, takže ty hasiči by měli být fyzicky zdatný tak, aby prostě vydrželi i o nějakou chvíli díl, než prostě to jde, protože třeba momentálně je situace, kde to nejde se vrátit, kde prostě se to nejdřív musí dodělat, jo, aby prostě, když řekl hasič, teď mám odpočinek, tak to bude o dalších 100, 200, 300 metrů dál. Jo, je to prostě, je to daný prostě nějakou situací. Ale snažíme se jako ty lidi střídat prostě tak, aby si odpočinuli, protože člověk nevydrží všechno. Vy jste ještě zmiňovali i situaci, kdy vlastně máte jednoho člověka uprostřed požářiště a jakým stylem se to vlastně hasí, protože tam máte i nějaký systém na to, jakým způsobem pokračujete, je to zvenku, dovnitř a z jakého důvodu, nebo jak to probíhá? Musí být vždycky dva, musí být sám, vždycky dva, aby se viděli navzájem a potom vlastně se to musí zastavit. Ten požár v tom lese se prostě musí zastavit, aby se už nerušilo. Takže jak jsme viděli, uhasit požár se podařilo, což je strašně důležitý. Já myslím, že i všichni jsou velice šťastní, že i společnost FAS podporuje i dobrovolné hasiče, protože na všechno je potřeba peníze, protože potřebujete techniku, kterou už jste zmínili, že se podařilo obnovit a pracujete už se stroji, které jsou a s technikou, která je srovnatelná s profesionálními hasiči a vaše práce je určitě strašně důležitá. Takže za to i děkujeme tady určitě společnosti FAS. Máte, chcete ještě k tomu něco takového? Takže vždycky, když to tady poslouchám, tak jsem ráda, že hasičům pomáháme, protože fakt jim mohlo